Opravdové zločiny. Dobrý den, dobrý den. Zdravíme vás, opravdové zločiny jsou zpátky. A doufáme, že jste se na nás těšili, my jsme se na vás těšili hrozně moc. Moc. My totiž, jak teď na sebe nemáme tolik času, tak já si hrozně užívám, když spolu vždycky jako natáčíme, tak je to taky jako hrozně fajn. Jo, a je jo. To, ale bude toho víc, to ano, stává. Ano, ano, vy se ptáte, už jsme to slibovali minulým díle, takže už se to blíží, už se to blíží. Tak, já jenom na začátek bych měla pár updateů, abyste si třeba nemysleli, že jsme na to zapomněli, protože my spoustu věcí sypeme na Instagram a protože nás posloucháte někteří, co třeba Instagram nemáte, nebo jste to nechytli na tom Instači, tak aby vám to neuniklo a my o tom samozřejmě víme. Robert Durst byl odsouzen na doživotí za vraždu svojí partnerky. Ten případ jsme tady dělali, už je to nějaký pátek a... Je na něm nejvíc kouzelný to, že vlastně dokázali ten obrovský posun v tom případu udělat ty novináři nebo ti producenti, co prostě točili. To bylo takový, tak on se přiznal, že? Ano, tak si povídal sám pro sebe na záchodě, David. Ty si pozor, o čem si povídáte na záchodě sami se sebou. Když si povídáte sami se sebou, je to v pořádku, ale ne teda tak, aby vás někdo slyšel, obzvlášť pokud se přiznáváte k vraždě. Máte port na sobě. Jako blbý je, že když se podíváte a vygooglíte fotky Roberta Dursta, tak to nebude dlouhý doživotí, teda musím říct, nevypadá pán úplně dobře. To si jako pojďme přiznat, takže posledních pár měsíců strávených ve vězení, ale život si evidentně užil. Evidentně jo, ale myslím si, že pro tu rodinu té manželky je to... Ale tady v tomto případě teda boží mlýny mlely velmi, velmi, velmi pomalu. Strašně pomalu. Tak, ale budeme věřit na nějakou karmu a peklo. Tak, to je první update. To si o tom myslíme, Roberte. Je to na grc. Druhý update je, že, nebo taky update, mám jako skvělou zprávu, nebo pro mě teda, že bude nový vřízkot. Nekecej. Ano, a pozor, a bude v něm hrát stále Monika z Přátel, a já jsem zapomněla to jméno, Courtney Cox. A Courtney Cox teda říkala, že se jako hrozně těší a je ten vřízkot ojedinělej tím, že je to první z té série, který nerežíruje Wes Craven. Mm-hmm. Ten zemřel ve 2015, tuším, takže už víte aspoň, jak je to dlouho od toho posledního kusu. A ona teda říkala v nějakém rozhovoru, že to bylo hrozně zvláštní, jako bez něj, ale tak se na něco jako zvyklí. A co je podstatný, tak premiéra Screamu bude už v lednu. 14. ledna 2022. Takže jdeme do kina. Takže se máme na co těšit. Takže jdeme do kina. Ano. A když už jsme u toho doporučení, tak samozřejmě pro nás jsou mluvíme stalking a divný chlápky a celkově zločiny. Je to venku. Já jsem se, pane bože, mě vyskočila ta notifikace úplně. Mně taky, jo. A mně se líbilo, jak vy jste i na osobní Instagramy. Jste psali, už je venku, třetí řada, jú. Už je venku. No, takže... Kdo ještě neviděl, nebudeme spoilerovat. A bude i čtvrtá. Netflix zveřejnil informaci, že bude i čtvrtá řada, takže nekončíme. To je skvělý, to mám tak radost. Tak snad neupadne ta kvalita potom. To taky doufám. Nevíme, no. Ale že La Casa de Papel, ta poslední série, už to byla taková jako hodně válečná zóna. Jakože pořád to bylo dobrý, až byla ještě, válečná zóna. Já to furt ještě neviděla. Ale puste si to. Já se na to nedívám. Musíte, to je jasná věc. Mě pak chytla hra na oliheň, tak jsem. No a o hře na oliheň, nevím, jestli jste slyšeli takový ty drby, třeba to s tím telefonním číslem. No já jsem slyšela různý konspirační teorie hlavně. No počkej, tohle není konspiračka. To je takový to, že to telefonní číslo reálně někomu patří, že? No protože každá filmová společnost, když točí nějaký film nebo seriál, tak si ověřuje, zda to telefonní číslo, který dá do toho filmu, použije ho jakýmkoliv způsobem, někomu nepatří. Třeba Američani, když točí filmy, četla jsem to právě v tom článku, že, tak dávají před volbou 555, která neexistuje. Mm-hmm. A tím to máte jako pořešený. A ve hře na oliheň, nebo Squid Game, pokud to chcete někdo pod anglickým názvem, tak tam použil telefonní číslo, který bohužel někomu patřilo a ten někdo na ně teda teď už jako podává nějaký trestní oznámení, což se úplně nedivíme. No má hodně hovoru za den. No tak když tě otravuje někdo, kdo nechceš jako, aby tě otravoval, tak se ho zablokuješ, ale když těch lidí je třeba 4000 denně, tak už je to trošku otravnější. Ale vem si, co z nich vysoudí. Za peníze, proč nám nedali moje číslo? To je. Já jsem právě viděla ale spoustu konspiračních teorií a jsou celkem zajímavý. Že třeba, abych nespoilerovala, tak tohle je v pohodě, jak tam jsou vlastně ti pracovníci v těch červeno-růžových oblečcích, tak vlastně tam není vysvětlený, odkud pochází. Mm-hmm.
A jedna teorie je ta, že na začátku, jak tam hrajou vlastně tu hru s tou modrou a červeno-růžovou obálkou, tak pokud... Tam říkají modrá červená. Modrá červená, ale oni totiž ty, že je růžovo-červená. Jo, jasně. A že pokud si bereš tu modrou, tak jsi ten hráč a pokud tu červenou, tak jsi vlastně ten pracovník tam. Jo, pak jsou tam ještě další teorie, ale ty nemůžu říct, protože pokud jste to nevěděli, tak vám to nechci kazit. A dokonce je vtipný, že Vans tomu prodejci obuvi, tak vstoupil prodej o 7,5%, nebo 7800% dokonce, protože mají ty bílý tenisky, že jo? To je neskutečný. No, je taky fakt, že já jsem nad tím přemýšlela z trošku jako širšího úhlu, kde to, že podstoupíte nějaký hry, je tam celkem 6, to neříkáme nic jako tajného, a nějakým způsobem se ty lidi jako selektujou. A já vám říkám, já mít prachy, jako třeba, ale jako prachy, jako třeba Jeff Bezos, úplně jako nesmysl vystřelený, jo, tak třeba já bych něco takového pořádala. A už ve starověkém Římě to tak bylo, že jo, kdy prostě, když máš prachy, tak ty chudý lidi jako naženeš a necháš se poprat tam, no. o cokoliv, jakože ono možná za chvilku budeme bojovat o ceny elektřiny třeba, jo, ale no, já už jako budu já mít liny. Prachy, koupím si ostrov. Já vám říkám, já si koupím ostrov a budu se koukat na to, jak se tam ty lidi mydlej. To tak ale bohužel jako je, no. Vybereš odpadlíky z výměr manželek a podobných jakože takovýhle sérií a necháš se tam... Já bych si třeba udělala soukromý ostrov, kam bych nabrala australský surfaře a kluci by tam byli se mnou celý den. No prostě pánská část třeba z toho... A byla bych tam jenom já. A ty bys mohla přijíždět na víkendy. Aby si mě neokoukala, ty kluky. No tak ježišmar, tak počkej, tak já bych měla nějakou svoji. Jako máš třeba domek pro hosty, tak bys měla jako surfaře pro Luci, jako surfaře pro hosty. Víš, jako že bys vybrala z hroznů ten výběr, ano, výběr a já bych měla ten zbytek. No, ty já tak... A vzhledem k tomu, že by to byly surfaři, tak i ten zbytek by stál za to. No tak to je jenom takový jako úvahy, a aby jsme se měli na co těšit. Tak to jsou pozvánky. Přemýšlím, jestli nám nějaká novinka ještě jako neutekla, ale doufám, že jsme řekli všechno. Jo. Já jsem teď viděla jeden, no. Moment, já mám ještě jeden vlastně update ke Gabi Petito, my už jsme tady říkali. Ano, vidíš. Už v minulým díle nějaký jako novinky. Zatím teda ten partner se stále nenašel, ale potvrdil koroner, že zemřela na uškrcení. To nesmíme zapomenout říct. Je teda dobrý, že máme jako to, všimli jste si, že máme jako nějakou osnovu a neskáčeme jako 5:05. Ne. Ano, jedeme takhle. Ano, má to všechno nějakou všecko skladbu, přesně, postupně, abyste v tom neměli jako zmatek. A já jsem chtěla říct, že jsem nějaká viděla něco zajímavého, ale to asi nebylo tak zajímavé. Tak můžeš nám to třeba o půlce říct. Třeba si na to vzpomenu o půlce, třeba jo. Jo, to byl nějaký dokument to je na HBO dokument, protože jsem neměla se na co koukat, tak jsem pustila úplně random něco. Jmenuje se to něco s drogama. Aha. A vlastně to byl jako nejdivnější, ale zároveň hrozně autentický dokument, kdy 2 hodiny prostě sledujete jenom 3 páry feťáků, jak žijou. A připomnělo mě to trošku ten seriál Katka, jak natočila Třeštíková. A nebo když si sednete třeba na 2 hodiny na Václavák pod koně, nebo koukat. A to je taky dokument. Je to hrozný kekel, je to hrozný hnus a přijde mi to ještě třeba 5násobně horší, jak ten český dokument, protože tam v tom New Yorku jedou úplně jiný bomby. A bylo mi z toho nablítí. A myslím si, že pro malé děti jako odpuzující příklad děti neberete drogy, perfektní dokument. A už je starý, třeba z roku 2005, tuším. No. A dokument uvedla i Česká televize. Dá se pustit v archivu, ale tam bych asi nečekala, protože předpokládám, že na to budou mít nějaký práva jenom nějakou chvíli. A jmenuje se to Tajemství britské královské rodiny. Vždycky ten díl má zhruba 50 minut a je na nějaký téma. Já jsem viděla královský děti, jakože jak se vychovávali Charles a podobně. A teď jsem si pouštěla Alžbětu a Filipa. A teď si říkáte, už toho jako... Ono teda hrozně moc vám dá seriál Koruna. Tam je toho jako spoustu jako samozřejmě prozrazenýho, ale jsou i věci tam k tomu právě povídají ti... Ono se tomu jako říká, že to je jako královský dopisovač, nebo jako lidi, kteří měli jako přístup k nějakým jako informacím z té rodiny a mohli o nich jako psát. A byla tam i nějaký jako lidi, kteří fungovali v blízkosti, že třeba to byl nějaký asistent a podobně. A ti se k tomu tam vyjadřují a jsou tam, já vám jako nechci spoilerovat, ale říkají hrozně zajímavé věci, takže pokud vás baví královská rodina, tak určitě to není promrhaný čas, pustila bych si to. Je to fakt dobrý, jakože minimálně pár věcí jako novinek si z toho odnesete. Ty brďo, tak šup. A já pro vás tady mám zmizelou holčičku.
Pane Bože, my dneska pane Bože. Budeme, tady budu jenom mizet lidi. Ne, ne, ty máš taky zmizení. Prosím vás, já výjimečně mám dneska zmizení, ale hned více lidí, takže. Že ty jsi to vzala ve velkým. Jsi to vzala ve velkým. Tak já mám holčičku, jo, protože nevím, z jakého důvodu, možná jste to posílali i vy, nějak jsem na to jako přišla, ale nevím, jestli teď je to, nebo jakoby je to v nějakým jako trendu z nějakých důvodů, ale v Česku se o tom úplně nepíše, evidentně sledujete nějaký zahraniční jako i zdroje. A teď je to docela aktuální, tak proto ji tady mám, jo. Týká se to holčičky, která se jmenovala Brittany Rose. A ona teda od začátku ten příběh měla dost příšerný, jo. Její matka, Marie Thompson, byla diagnostikovaná s AIDS 3 měsíce před jejím narozením. Navíc nebyla úplně ideální matka, protože já jsem tak jako to čerpala z různých zdrojů, že ten její životní styl byl jako, řekněme třeba hektický, jo. Mm-hmm. Ale často končila teda Brittany v péči různých pěstounů. Marie Thompson zemřela v roce 1996, ale ještě předtím, než zemřela, tak dala svoji dceru do opatrovnictví Kim Parkerové. Obě ženy se setkaly prostřednictvím organizace Rainbow Kids Incorporated, která poskytovala péči dětem s onemocněním AIDS, protože ty děti samozřejmě potřebují nějaké léky a mají, je to dost specifické onemocnění, tak aby měly prostě všechno, co potřebují. Kim tehdy teda založila tuhleto organizaci, dneska už nefunguje, ale ukázalo se, že peníze a služby, které teda měly sloužit hlavně těm malým pacientům, tak podle svého okolí docela zneužívala. Několikrát byla nahlášená kvůli týrání a zanedbávání dětí. Jedním z posledních, kteří viděli malou Brittany, než zmizela, teda byl její lékař, který ho navštívila v srpnu 2000. Ona musela chodit pravidelně na kontroly a pravidelně brát i své léky. V té době už měla Parkerová žádat o pomoc nevlastní sestru Brittany, že ta Marie měla nějakou ještě starší jako dceru. Ona evidentně nebyla úplně jako, nechci říct, že byla prostitutka, ale popisujou ji, ono těch zdrojů jako moc není. Mm-hmm. Moc se toho o ní jako neví, ale jako nebyla úplně jako věrná manželka. O tom tátovi se nikde nemluvilo, takže mm-hmm. předpokládejme, že to prostě, že třeba ty děti se jí jako narodily, jako nechci říct náhodou, ale nebyly plánovaný. Tak bych to řekla. Ona teda požádala takým Parkerová Britaninu nevlastní sestru, která byla plnoletá, aby se o tu svoji mladší sestřičku starala, ale ona to odmítla s tím, že jí jako nedokáže dát tu potřebnou péči, že s tím nemá jako zkušenosti a ona takým vzhledem k tomu, že má organizaci a má k tomu nějaký odborníky, má tam nějaký lidi, kteří pomáhají s tou péčí, má domluvený nějaký jako smlouvy, co se týká léčiv, peněz a tak dál, tak se o tu holčičku rozhodně dokáže postarat víc. No a Parkerová teda hledala, kdo by se o malou Brittany mohl postarat a nakonec dívku v uvozovkách teda dala svým dvěma přítelkyním, Lindě Hodgesový a Katie Evansový. A když ta nevlastní sestra Brittany chtěla nějaký kontakt na tyhle ty dvě ženy, aby s tou ségrou mohla být aspoň v nějakém kontaktu, tak ta Parkerová ji odmítla dát, že jako, tak jsi se nechtěla starat, tak já tě prostě nedám, tě to nemusí zajímat vůbec. V listopadu 2000 skončila Parkerová ve vazbě. Mám říkat Parkerová nebo Kim? Co bylo lepší? Kim říkej. Dobře, tak Kim skončila ve vazbě s tím, že Brittany nenastoupila do školy. Přesněji řečeno, vůbec teda nezahájila školní rok 2000-2001. Kim to vysvětlila tak, že už tu dívku v opatrovnictví nemá a tak jako měla bys to hlásit někde na nějakých úřadech, což se evidentně jako nestalo, jakože vezmete malý dítě, který máte v péči a někomu ho jako dáte. Ona to nepořešila papírově, ne, ona vůbec, prostě vůbec, to dítě ne. dala. Takže ona skončila právě v té vazbě, protože ta škola to nahlásila, že jo, a tím, že ta holčička prostě od září nechodila do školy, byla listopad, tak jako halo, tak no. Trošku se o to dítě musíš starat, že jo. No a ona teda jim nějak jako vysvětlila, že už teda holčičku v opatrovnictví nemá, všechna ta obvinění byla stažena, ale holčička jako nebyla. Nebyla nějaká indicie, že by prostě, mm-hmm. hele, tak byli tady u sousedů, jo. Jasně. Tak jim tvrdila teda, že peníze, který na Brittany pobírá od virginského oddělení pro děti a rodiny, tak posílá tý Lindě, jedný z těch mm-hmm. kamarádek. Nakonec se ukázalo, že si ale dávky ve výši $500 měsíčně nechávala. A pozor, zrekonstruovala za ty prachy svůj dům,
Údajně proto, že věřila, že ta Britany se k ní jednou vrátí, tak aby u nich bylo dobře. Jo, takhle, takže ona myslela tak hodná. Ale přitom o té Britany neslyšela od prosince 2000, jo? Teď takový jakoby mezičlánek. V roce 2003 navštívili Parkerovou, nebo tu Kim, novináři, protože je zaujal tenhle ten příběh té holčičky, že má teda tu AIDS a tak. A chtěli o ní napsat nějaký článek. A Kim jim tehdy řekla, že je dívka v dobrých rukou, ale víc jim jako neřekne, tak je to malá holčička, není povinná. Ale že by měla žít teda s jejíma známýma v Kalifornii. Mm-hmm. Indicie taková. Zhruba v té době už na plný obrátky pracovaly úřady, kterým teda ta nečinnost, že ona jim nebyla schopná říct, kde to dítě je. A navíc jako říkala furt nějaký jako zkazky, jako že no, tak bude asi v Kalifornii, blablabla, tak není to úplně jako košer. Nakonec teda bylo rozhodnuto, že Britany bude svěřena do péče odboru sociálních služeb, aby o ně teda bylo postaráno. A začali pátrat, kde teda ta holčička vůbec je. No, to mě zajímá. Pátrala i policie a tak samotná Kim neřekla nic, co by teda to hledání mohlo ulehčit, že prej kontakt na to Britany nemá a neví, kde aktuálně žije. V únoru 2003 bylo rozhodnuto, že Kim skončí na 20 dní ve vězení za pohrdání soudem i úřady, protože oni to brali tak, jakože jim to nechce cíleně říct, a má z nich prostě srandu. A ona se teda bránila, že nemůže říct něco, co neví, což jako v mých očích jako neulehčilo v ničem, protože jako někomu dáš malý dítě, tak halo. Pořád ale teda byla první ženou, která nesla zodpovědnost za to dítě, tak ta matka jí ho svěřila, zemřela, že jo, tak pro boha. A navíc teda nezapomeňme, že pobírala ty dávky. Za který spravovala dům. Ano. V březnu 2003 se vyšetřovatelům podařilo najít tu dvojici žen, který měla Kim svěřit Malou Britany do péče. Kim je znala z organizace Rainbow Kids, kde pracovala jako dobrovolnice. A když teda policie zazvonila u těch dveří těch Lindy a Kate, tak byly velice překvapený, protože vůbec jako nevěděli. Jakože se tohle někde odehrává a že někdo tak něco takového říká. Že prý jako Britany znali, nebo věděli o ní, ale že se jenom jednou domlouvali, že by k ním holčička mohla jako přijet na návštěvu, ale že to se nikdy nestalo. Počkej, takže oni nikdy do té péče ne. Dokonce teda se potom připojili k tomu pátrání, pomáhali tu holčičku jako hledat, takže ty vůbec jako nevěděli, že se takovéhle věci jako vyprávějí a která mete. V dubnu 2003 byla Kim Parkerová obviněna celkem ze 73 činů. Soupis teda zahrnoval podvod, praní špinavých peněz, který se týkaly Malé Britany. A úřady Kim vinili, že během let pobírala ty prachy od soukromých osob i úřadů. Celkem si přišla na 16 000 dolarů. A v době, kdy peníze přijímala na péči o nemocnou dívku, tak už s ní ale Britany nebydlela. To víme. V červenci 2003 se Kim přiznala k části finančních podvodů, ale ten seznam furt jako narůstal. Přibyly nějaké podvody s platbama za lékařskou pomoc, kdy se teda nechávala Parkerová proplácet nějaké jako léčebné náklady a výlohy ve výši 8 000 dolarů. Jej proplácela pojišťovna. Během řešení finančních podvodů se teda nezapomínala na to, že i když je Kim evidentně jako podvodnice, tak pořád nikdo neví, kde je ta holčička, že jo? A jestli je vůbec naživu. Takže policie v květnu 2003 prohledala dům Kim od sklepa až po půdu. Dokonce vypustili i septik, kde by tam náhodou schovávala jakoby ostatky, ale nenašli vůbec nic. Ani jako krev v tom domě nebyla nic. Obcházeli sousedy, jestli ti neviděli něco jako podezřelýho a ti se shodli na tom, že to nebyla dobrá jako pěstounka. Dokonce se někteří přiznali k tomu, že na ní volali sociálku za to zanedbávání a zneužívání. Ale ty výslechy jako nepřinesly žádný jako indicie, kde by ta holčička mohla být. V prosinci 2003 byla Kim odsouzená k 8 letům vězení za všechny podvody. A ten trest byl poměrně vysoký, protože soud chtěl vzít v potaz to, že tím, že pobírala ty peníze, tak evidentně někde chyběly ty peníze té Britany, která je potřebovala pro to přežití, protože byla vážně nemocná. Další 2 roky vězení, to znamená na 10 se dostáváme. Potom měla strávit za podvody z Medicaid, což já jsem si hledala, je program, který milionům Američanů poskytuje příspěvky na zdravotní péči, ale je to jakoby příspěvek jako nad ten standard. Oni mají x jako různých stupňů, předpokládám, že pokud nás poslouchá někdo v Americe a že je tam, tak by to uměla vysvětlit jako líp, ale tohle je prostě, když máš právě nějakou nemoc a potřebuješ něco navíc než jen klasickou kontrolu u doktora nebo vyvrtání zubního kazu. Mm-hmm. Tohle je prostě nad. A starali se právě tady o ty lidi a ta Britany od nich měla pobírat ty peníze, které ale stopila samozřejmě Kim.
Poslední informace o Británii jsou tak z roku 2019, kdy se stále netuší, kde dívka je. Myslím, jakoby v médiích, jo? Mm-hmm. A panují teda pochybnosti, jestli je vůbec naživu, protože pod tím číslem sociálního zabezpečení ani zdravotního průkazu nebyly čerpány potom už žádný peníze na léky, které nutně potřebuje k přežití. Myslím od doby, kdy teda vyčápli tu Kim. OK, z roku 2019 se přesouváme do letošního roku, tedy do roku 2021. A já mám update. Protože zahraničníma médiama proběhla zpráva o jistý Kaylin Stevensonový z Fort Wayne v Indianě, která se teda moc nepamatuje svoje jako raný dětství, moc svoje vzpomínky neřešila, až do doby, kdy narazila na letáček o pátrání po Brittany Rose. A když viděla tu fotku Brittany Rose, tak se v ní poznala. Ne, ne. Jo. Její manželka, Ladia Kelly, byla v šoku. Údajně teda opravdu, jako když na to spoluholky koukla, jak říká, jak moc je ta holčička jako podobná. O případu psala fakt jako, když si to dáte do Google jako teď, Brittany Rose, tak vám vyjede tady ten update. Mm-hmm. To fakt jako se toho chopily média ve velkým. Podle NBC 12 měla Kaylin podstoupit i test DNA, aby měla jistotu, odkud pochází. A jestli je opravdu teda tou dívkou, která je na těch plakátech. A výsledky byly docela zajímavý. Ukázali, a teď vám to řeknu, 95,83% pravděpodobnosti, že je příbuzná té nevlastní sestry, Brittany Rose. Nezapomeňme, že byly nevlastní, takže 95% je strašně moc. Je to hrozně moc. Kdyby to byly jako, že neměli třeba, oni evidentně měli jinýho tatínka, kdyby měli stejného otce, tak by třeba někdo mohl spekulovat, ale byly nevlastní. 95,83%. Oh my god. To je ano. Nevlastní sestra se jmenuje Anastasia McElroyová, aktuálně teda, a byla první dcerou teda tý Marie. A jediný zádrhel v celém tom příběhu je ten, že Jaylin Stevensonová netrpí nemocí AIDS. Mm-hmm. A není, je tam třeba nějaká možnost, že by no, se to na to dítě... I tak teda, ale policie otevřela ten odložený případ, protože by mohli zjistit spoustu jako odpovědí na ty otázky, kde ta holčička celou dobu byla. Vtipný je, že zatímco teda pátrali po Británii v Kalifornii, tak Kaylin Stevensonová žila v Ohio se svými adoptivními rodiči. Takže pozor, ona byla i adoptovaná. Ti jí dali taky její jméno a adoptovali si v jejich 7 letech. V Ohio pak strávila Kaylin většinu dosavadního života, dokud se nevdala a nepřestěhovala se do Fort Wayne, kde vychovává taky svoji dceru. A až nedávno prý začala přemýšlet, kdo je teda biologická matka, jak se asi jako mají její rodiče, co dělají, jak vypadají a tak dál. Ta zvědavost je jako logická. No a ona sama říká, že z nepochopitelných důvodů měla pořád v hlavě jméno Williams. Tak víte, jako že vám to něco říká, že to je taková ta, ten střípek té vzpomínky na to dětství, ale vy nevíte proč. A ona, že ho zkusila zadat do Google, a narazila na stránku s pohřešovanýma dětma a ve spojení jako pohřešované dítě a Williams našla tu fotku, jak říká sebe sama. Stalo se to nějak jako v noci, prý začala křičet na celý kolo, to jsem já, zbudila tu manželku a ta teda říká, no jako jo, děti jako podobná ta holčička. A takhle, ono, když si to dáte do Google, tak jako jo. Jo, jako jo, je to opravdu, je to extrémně, jako extrémně, jako podobnost je tam jako vysoká a že třeba, když se zaměříte na linii vlasů, uši, úsměv, prostě je tam těch bodů hrozně moc. No a v tu chvíli teda ta Kaylin se snažila si vzpomenout aspoň jako na něco, protože najednou prostě zjistíte, aha, tak já jsem jenom teda jinak a žila jsem jinak a to moje máma teda, bla, bla, bla. Ale ona říkala, že v té paměti se dokáže jako vydolovat jenom hrozně zvláštní jako takový střípky, jo? Že třeba si vybavuje kapačku s výživou, že jako dostávala. Mm-hmm. A že od malička má taky na břiše jizvu a vůbec nic jako neví o tom původu, že neví proč. A má malý jizvičky i na hrudníku, že ani o nich jako neví, kde se vzali. A nakonec teda, že si pamatuje na růžově vymalovaný pokoj, taky na malýho kluka, který byl na vozíčku a neuměl mluvit, že spolu trávili nějaký čas. A ta policie si myslí, že by to mohlo spadat do toho období z toho Rainbow Kids, kdy jakoby fungovala v té organizaci. A ty testy DNA teda po tomhletom příběhu nechala vypracovat i FBI a o něm odebrali ty vzorky. Když jim je odebírali, tak
jim jako neřekli, s kým to budou jako srovnávat, prostě jim je odebrali. Pak se potkali až u těch výsledků ty ženy. A aby jako měli jistotu, že teda to nebude nějak podmáznutý, tak na ty testy šli i sami. A potvrdila se tady ta shoda. A teď se jako řeší, co se teda dělo. A snaží se na to holky přijít, takže oni začali kontaktovat další děti a dobrovolníky, další lidi, kteří prošli tou organizací, kteří by mohli pomoct nějak, jako třeba tam bude někdo, kdo si vzpomene, že tu Britany reálně jako někdo opravdu adoptoval, nebo že tam bude nějaký jako průběh. Evidentně, já nevím, nedočetla jsem se, jestli žijou ty adoptivní rodiče. Možná už ne, ti by měli taky odpovědi na otázky. Měli spoustu, no. Ale řeší se to, no a ta Kaylin, nebo Britany, tak říká právě, krev není voda. A ta nelže. Tak ty bláho. To je hustý, ne? Ale to si myslím, že není ty bláho. Ale když si to jako vygooglujete, tak, nebo my vám tam dáme fotku té holčičky, že jo, samozřejmě k tomuhle dílu, ale když si najdete ty podobizny, tak já, jako za mě není o čem. Ty bláho. Ale musí to být obrovský šok, jak tam říkáš, že je čela, jako že najednou uvidíš sama sebe. Že jsi jako hledaná. Ale je krásný, jak fakt funguje ta lidská paměť, že jí v nějakým způsobem v hlavě utkvělo jméno Williams a pak najednou to tam dospěla ženská, zadáš do internetu a zjistíš tohle. To je mazec. Ale zase by to znamenalo, že jsme teď tady měli příběh, který má prostě šťastný konec. Že o holčičku bylo postaráno. Je teda zvláštní, že neměla tu AIDS, nebo nemá. Mhm. Otázkou je třeba se zjistí, že si to vymyslela taky, nebo to její matka, nebo aby mohli čerpat nějaký peníze. Tak to by taky dávalo smysl. Jako těch 7 lhářů už jsme tady měli tolik, že vlastně ono všechno může mít nějaké jako vysvětlení. Nevím, jestli se dá, asi se nedá vyléčit. A to asi ne, takovýhle zázrak se asi nestal, ale je pravda, že bys to fakt mohli vymyslet, aby vlastně ty prachy takhle dostali a tím, že ta maminka, že umřela. Což samozřejmě dobře pro tu holčičku, pro pána Jana, dobře pro tu holčičku, ale je to prostě takový, jakože máme tady příběh s hezkým koncem a to se nám moc nestává. To ne, a je to super a je škoda, že si nešla druhá. Takže si to užijte, ten hezký pocit, protože ten nebude dlouho trvat. Teď končíme. Končíme. A jdeme na to. Já jsem se tady, musím se přiznat, mimo záznam vyjadřovala tady ke Kim. A je hrozná škoda, že to nemůžeme říct, protože... Já, no tak počkej. Ne, všechno je na éter. Můžeme to říct slušně, slušnější jako variantu. Říkám, jsem tě chtěla říct, že teda paní byla pěkná pipina. Pipina. Tenkrát řekla naše kolegyně Zuzka, řekla, mě vyprávila příběh a chtěli jsme to říct do éteru rádia a bylo to hrozně sprostý to slovo. A ona říká, bylo to slovo, který se rýmuje z bundy. A ten pán na nás zavolal, vy jste ale bundy. No tak takhle to je. Takže paní byla pěkná síča. Síča a pěkná bunda. No, tak. Tak jsem síča. To tady řekla, přesně. Mně se vůbec nechce, abych nejradši se tady takhle bavila a nechci tohle říkat, protože je to blbý. No. Máš to smutný. Hlavně je to... Na mě nezvykle, protože jsem dneska nevzala žádný masakr, i možná já jsem se chtěla trošičku odpočnout, ale podle mě to je ještě horší. Mám totiž, vy nám píšete samozřejmě různý příběhy a některý z nich jsou prostě krátký, který by nám třeba tady zabrali jenom 5 minut a já jsem dala právě dohromady 3, který mají ale naprosto stejný příběh a průběh. Jde o ztracený osoby. A tenkrát jsme tady řešili třeba hodně zahraniční a tak. A já jsem se zaměřila na Čechy. A vzala jsem to jeden muž, jedna žena a jedno dítě. My jsme měli od každého takový nejzásadnější případy. Chápete, že my jsme se takhle sešli, aniž bychom se domluvali, že máme jako zmizelý lidi? No. Holka nám, až se jednou se synchronizuje cyklus menstruační, tak to už bude vyřízený. Tak pojď. Tak dobře, už to neodlehčuju. Tak. A opírám se tady popít kávu a mlčím. Takže první příběh je takovej, co jsem tak dohledala, tak psalo se na tom, o tom na hodně webek, takže ten příběh je podle mě jako známý, akorát já jsem to nezaznamenala, protože jsem byla ještě malá. Je to případ, který se stal v zahraničí a jde o zmizení Ondřeje Dubanského. Ondřej pocházel z Moravy, v tu dobu měl 24 let a pracoval s mužem, který byl původem z Ukrajiny,
a jmenoval se Vasil. Příjmení neznáme, prostě jenom Vasil. A protože s tím Vasilem byli dobří kamarádi a ten Ondra byl mladý kluk, co chtěl cestovat, tak samozřejmě 24, že jo, takže chceš vypadnout, chceš poznat svět. A dokonce měl v plánu, že se podívá do Ameriky další rok v létě, že vyrazí do Ameriky, takže velký plány. A rozhodl se s tím kamarádem Vasilem, že společně pojedou na tu Ukrajinu, kde ten Vasil žil, a on mu tam všechno ukáže a budou spolu chodit na túry a budou lyžovat, protože ten Ondra navíc ještě miloval snowboard, takže si vzal svou snowboard. Pecka, dovolená. V prosinci teda vyrazili oba dva směr Ukrajina do města Volovec, který leží poblíž hřebene Karpat v zakarpatské oblasti Ukrajiny. A celou tu dobu, co tam byl s tím Vasilem, tak byl v kontaktu se svojí rodinou a všechno probíhalo podle plánu. Měl tam dokonce i dva mobily, jeden telefon měl českou SIM kartu a ta druhá měla ukrajinskou, kterou mu dal ten Vasil. A všechno v klidu. Mamince se ozýval, nebyl žádný problém, takže rodina věděla, že je v klidu. Samozřejmě je to kluk, jak předpokládám, že se třeba neozýval jak holky každý den. Já třeba volám našim 4x denně, když jsou na dovolené, ale Ondra se třeba minimálně jednou za týden prostě ozval. Celá situace se ale změnila 13. ledna 2013, protože tohle je podle mě tak pro mě, jako nedokážu si představit, co ta matka v ten moment musela prožívat. Šlo o to, že ten den 13. ledna přišla policie za Ondrovou mamkou. Ta bydlela v Brně, možná tam pořád i bydlí, to už jsem nezjistila. A ti policisti začali zjišťovat, jestli ten syn není doma. A ta mamka říká, no ale on tady není. A policie, no on je na Ukrajině pohřešovaný. Takže tímhle způsobem na to přišla. Doma samozřejmě nebyl. Ta jeho maminka bez přemýšlení okamžitě odjela na tu Ukrajinu, přímo na to místo, kde jejího syna viděli naposledy, aby pomohla při tom hledání. A čas teda nakonec ukázal, že bylo dobře, že ta maminka jela, protože byli přímo na tom místě, kde měl jít tu túru. A ona tam šla ještě s nějakýma záchranářama a místo, jak prostě šli, tak na ní ten záchranář zavolal, paní, vypadl vám telefon z kapsy. A ta paní se proto zvedla a zjistila, že to není její telefon, ale je to telefon jejího syna. A kousek od toho našla i ten druhý telefon. Takže měli dva telefony toho Ondřeje. Ty telefony se samozřejmě policie všecko prozkoumávala, nějaký signály, kde byl, nic se nezjistilo přes ty telefony, nebo nějaký SMSky, nebo že by někomu volal, nějaký vodítko, nic se přes ty telefony nezjistilo. Kvůli tomu Ondrovi taky proběhlo rozsáhlý pátrání, na kterým se podílelo celkem 175 záchranářů, k dispozici byly taky psy, vrtulník a podobní věci, ale i tak bylo pátrání neúspěšný. Samozřejmě Vasil. Asi si říkáte, co Vasil. Tak Vasil, který s ním trávil čas, tak vypověděl pak policii, že to bylo tak, že ten Ondra se vydal na túru a vydal se do těch hor sám. A dokonce se kvůli tomu i pohádali. A tu hádku viděli i nějací svědci a bylo to tak, že stáli před domem okolo 2 hodiny odpoledne a rozhazovali kolem sebe rukama. Neslyšeli, kvůli čemu se hádají, ale poznáte, když se 2 lidi hádají. Tak rozhazovali rukama, křičeli na sebe a bylo to právě prej kvůli tomu, že ten Ondra chtěl jít sám a ten Vasil se mu snažil vysvětlit, že sám jít nemůže. Nakonec ale bohužel šel. Okolo 4 hodiny odpoledne tak mu i volal ten Vasil, ale to už se mu nedovolal. A to, že mu ten Vasil volal, tak pak potvrdil i výpis operátora, takže nelhal. Hrozná věc teda na tom všem je ta, že když si to tak jako shrneme, tak jediný věci, které po něm zbyly, jsou prostě 2 mobilní telefony a nikdy se nic nenašlo, ani žádná stopa, prostě nic. A od roku 2013 se teda případ nikam neposunul a ta rodina toho Ondry tvrdí, že to vyšetřování se vedlo už od začátku špatně, protože on nikdo nepočítal nebo nepracovali s tou variantou, že by tomu Ondrovi mohl někdo ublížit. Oni to automaticky brali jako, že se ztratil v těch horách a je to záchranná akce, že ho musíme najít, ale nehráli si absolutně s tou variantou a odmítali připustit tu variantu, že ho třeba mohl někdo přepadnout nebo něco podobného. Což třeba ta rodina brala v potaz, že se tohle mohlo stát. Ta jeho rodina dokonce několikrát během toho nalíhala, aby zjistili, jak na té Ukrajině pokračují, protože my jsme to tady někdy už měli, že když se hledá ta osoba, tak ta rodina samozřejmě ubíhá vám čas.
a jste nervózní, takže samozřejmě tlačíte tu policii nebo celkově to vyšetřování a oni vám nedávají třeba někdy tolik informací, kolik byste si představovali a tohle byl úplně stejný případ. Tím řekli, že vyslechli několik svědků, ale všichni tvrdili to samý, že maximálně viděli, jak se hádají a to bylo všechno a pak viděli Ondřeje, jak šel směr hory. Maminku, ale znepokojoval pořád ten Vasil. No ty to chci říct, jestli jako Vasilovi věříme nebo ne. Právě, protože fakt když se aj podíváte na mapy, to je prostě městečko uprostřed ničeho a podle mě je to takový to město, i když je tam jako víc obyvatel, takže se tam všichni mezi sebou znají. Hmm. A ta maminka si prostě pořád stála a stojí si za tím, že ten Vasil určitě ví víc, než řekl. Netvrdí, že by za to mohl, ale že třeba může mít i strach, že ví něco navíc a bojí se a drží s ním celé to město. Že to je taková ta skupinová lež, že se všichni bojí. Každopádně ten Vasil byl na detektoru lži, kterým prošel, ale má zákaz odjet ze země, takže musí být jenom na té Ukrajině. Do pátrání se teda navíc zapojila i policie v Brně, která vyslýchala jeho kamarády, kolegy, rodinu, protože třeba ti kamarádi nebo ti jiný okruh lidí třeba mohl vědět, že chtěl utéct, nebo snažíte se prostě hledat nějaký východisko. To bylo úplně k ničemu. A ta jeho maminka byla už natolik zoufalá, že prý zaplatila i za pomoc u jistého Míti. A Mítě je, prosím vás, člen ukrajinské mafie, nebo byl. A on měl právě nějakým způsobem pomoct, ale ona poslala peníze a nic se nestalo. Ještě takhle takže jako na cizím neštěstí. Takže Unterwasserman. Ano, Unterwasserman. Ještě takhle na cizím neštěstí. Každopádně ta jeho rodina pořád nestrácí naději a pořád se toho syna snaží najít a dokonce, protože to už je jeho díl, tak tehdejší poslankyně Kristýnka Zelienková a velvyslanec v Kyjevě tak společně napsali několik dopisů prezidentovi Porošenkovi a v těch dopisech psali vlastně, že je potřeba na to vyšetřování zatlačit a trošičku zvýšit úsilí, ale nikdy se nic nestalo. Víte, jak mně to přijde? Mně trošku přijde, že Vasil odváděl pozornost. Ono jako zavolat někomu jako po tom, co se mu něco stalo. Víš, mohli být opilí, pohádat se, horká krev, ten ho třeba plácnul, omylem. Mm. To se stane, on se blbě bouchne o kámen do hlavy a umře a teď vy dostanete strach. Ale to by teda byl koumes, ale vlastně jako, ještě jako přesně, potom zavolal, víš, jakože... Je to takový to, že to je, jak byl Chris Watts, teď ten taky volal. Jako, no. A není to, že něco hážu na Vasila, to vůbec, jenom si tady hrajeme s nějakýma možnýma teoriema. Ale zase už jsem to si, tady bylo, zase Vasile. Jsem si, přesně, a říkala jsem si i to, že i kdybych o tebe měla strach, že bys chtěla jít na nějakou horu sama, tak asi na tebe nebudu řvát. Jako rozumíš mi, že s kamarádem přece na sebe takhle nekřičíte, že chceš jít na túru a on ne. Víš, jakože tam jsou taky drobnosti, třeba to tak je, tak jako tak, my s tím nic neuděláme a prostě Ondra stále není k nalezení. Takže tak. To jsem typická já, že bych já chtěla jít na turu a ty ne. Jo, no. Že bych si vzala po horké, šla bych, no. Ty chodíš často, že? Jsme někde sami. No, ale každopádně samozřejmě držíme pěsti. A pokud by třeba, pojďme si udělat takový jako investigativní okénko. Není to zas tak starý případ? Není, no. A dokonce ještě teďka narazila jsem na články z roku 2020 i 2019. Když byste měl někdo update, třeba, že jste něco slyšel, nebo nás občas posloucháte třeba i v policejním autě, když byste měl někdo třeba nějaký info, který nezaznělo, tak budeme rádi za moc, něj. Budeme rádi. Akorát asi poprosíme napsat na e-mail. E-mail bude lepší. No, ano, že se nám to... info... zavináč opravdovézločiny.cz. Jo. V tom Instači se to ztrácí, tam je to hodně. To by bylo skvělý, no, protože vy jste Šťouralové a no ne, budeme rádi samozřejmě, když budeme mít o tom, nějaký update. A přesně, tady o těch věcech se nedá jako na internetu moc jako sejít, takže budeme moc rádi. Jediný, co nám nepište, na to teda neodpovídáme, a občas ten e-mail přijde třeba, že nás vezmete na místo činu. A tak, vás a tam nechceme. Se jako muž. Tam nechceme. Tak jako to asi pochopíte a neberte si to osobně, když to myslíte třeba dobře, teď tam naposledy přišel e-mail od člověka, který nám psal, že jeho kamarád jako by byl ve vězení a na 25 let a seděl prostě se spoustou jako lidí nebo potkal se spoustou lidí, o kterých třeba mluvíme a říká, hele, rád se s váma sejdu i s tím kámošem, že ten už je jako venku a řeknu vám detaily. Asi pochopíte, i kdyby to bylo stokrát jako pravda, tím to nespochybnuju, že asi jako my jako dvě ženy se s váma asi nesejdem. Jsme fakt obezřetní. Jako jsme zvědaví velice, to nepopíráme, ale asi pochopíte, že jsou hranice, za které prostě nepůjdeme. Přesně, je to hezký, že na nás tak myslíte a chcete rozšířit naše obzory, ale jsou věci, které
Ale děkujeme. Sice se říká pod svícnem největší tma, ale my víme, o čem mluvíme tady, takže... Ale za klukama na policejní stanici bychom se stavět mohli, co? No to není problém. Donesli, ježišmarad. Ale... Já jsem nikdy na policejní stanici nebyla sem, a to jsem vám malá. Já tam byla jednou, když mi ukradli peněženky. Já bych tak chtěla na policejní stanici, snad nás poslouchají nějací policisté. Zkouší to nenápadně, ne? Hele, zkouší. Prosím vás, a když byste byli třeba ještě z Kobry? Ježiš, máme tady nějakou urnu. Prosím vás, no tak to kdyby bylo možný. Jo, jenom. Já jsem slyšela, že jako Lucie hodně pašuje a tak, tak já si myslím, že urna by měla zasáhnout. A já vás tam dovedu, kluci, já vás tam dovedu. Takhle, prosím vás, jako takhle, když by to třeba souviselo s uklizením mého vozu. Když už jsme u toho, máš u mě ještě tašku s lodičkama, tak tu mojí knížky. Takže jestli je to někdo bordelář, ukažme si na ní. No a za to bych právě kluci měla dostat hašte. Takže čekám. Pane bože. Ty dostali mi zase bídu. No ne, tak prostě my tím, co děláme, tak uniformy jsou pro nás prostě top. Jako piloti dobrý, doktoři jaký dobrý, ale jak je to policajt, tak to jsme ve střehu. Hele, ale já jsem moc ráda, že ty příběhy, co mám, musíme trošičku prokládat, protože bychom se z toho zbláznili dneska. Ano, takže kdo má update Ondru Kondrovi Dubanskému, tak budeme rádi teda. info@opravdovezločiny.cz a můžeme pokračovat. Jdeme dál. Teď tu máme teda ženu, je to Naděžda Jechumtálová a Naděžda teda žila v Neratovicích společně se svými rodiči a v době zmizení bylo jenom 22 let. Měla, abyste si ji představili, tak měla tmavě hnědý oči, tmavě hnědý vlasy a každý den jezdila vlakem do práce do Chvatěrub. Ještě než přejdu k tomu, co se vlastně stalo, tak je důležitý taky říct, že ta Naďa měla s rodiči moc hezký vztah, že aby jsme si hnedka mohli naprosto škrtnout to, že třeba chtěla utéct, nebo nějaká nešťastná láska, nebo nějaký týrání. Ne, všechno měla v pohodě. Ale pozor, jako dítě tak zažila napadení od sexuálního devianta, což ji samozřejmě nějakým způsobem hodně ovlivnilo ten život pak, ale měla ty milující rodiče a měla hezký zázemí, takže žádný důvod na útěk. Absolutně nepřipadal v úvahu. A navíc byla tím pádem, když ji zneužil ten sexuální deviant, takovou malou holčičku, tak měla problém navázat kontakt s muži. Takže to není, když tu máme třeba někdy ty slečny, že si úplně ťukáme na hlavu, že ji někdo oslovil ve vlaku a holka s ním šla do lesa, tak tohle to si myslím, že v případě Nadě by nehrozilo, protože k těm chlapům neměla absolutně žádnou důvěru a našlapovala kolem nich, což chápeme. Takže tak, co se teda stalo? V prosinci roku 1994 tak jela Naďa do práce jako vždycky, vystoupila v Chotěrubech a vydala se podél kolejí do práce. Bylo to zhruba 1 kilometr, necelý kilometr, a nevystoupila sama, společně s ní vystoupili i 3 lidé, takže máme svědky. Naďa se teda vydala do práce, ale tam už nikdy nedorazila. Když nepřišla do té práce, tak se po ní samozřejmě začali okamžitě schánět a volali k ní domů, kde rodiče potvrdili, že ta Naďa ráno odešla a šla na vlak a odjela do práce jako každý den. A netrvalo teda dlouho a začalo pátrání. Byl použit vrtulník a policie prohledala několik čtverečních kilometrů, nic nenašli. Vyslechnuti taky byli všichni 3 svědci, kteří řekli v podstatě to samé, že viděli, jak šla mezi lesem a kolejemi, tam tím směrem a to bylo všechno. Nikdo s ní nešel, šla sama a vyšetřovatelé teda zjistili, že jeden ze svědků byl kdysi odsouzen za ozbrojenou loupež a tak samozřejmě se báli, jestli v tom nemá prsty, ale nic proti němu neměli. Ve 2 článcích jsem se dokonce dočetla to a pochopila jsem to tak, že ten deviant, který na ní tenkrát zaútočil, když byla malá, tak byl na svobodě a báli se třeba, jestli to zase nebyl on, takže vyšetřovali i jeho, ale ten měl neprůstřelný alibi, takže i on byl jako vyškrtnutý ze seznamu podezřelých. Děsivá věc je ta, že fakt se nenašlo nic. Já nevím, když jsme třeba měli toho Ondru, tak se našel třeba ten telefon, poté Nadí se slehla zem. Nic se tam nenašlo, žádný stopy, nebo třeba krev, nic, prostě nic, co by nasvědčovalo tomu, že by jí někdo ublížil, prostě nic. A Naděna babička tak při výslechu tvrdila, že pár dní potom, co zmizela, tak ji někdo zavolal a když to zvedla, tak tam slyšela tu Naďu. Ne. Jo. Ale ta policie tvrdí, že ta rodina to vlastně nesla strašně těžce a že je možný, že ta babička pod tím stresem a pod tím smutkem si to vlastně vytvořila v hlavě. Jo. Jenže teď fakt je to 50-50, buď opravdu volala ta Naďa, anebo fakt to ta babička měla jenom ve své hlavě, což bychom se taky nedivili.
A to je vlastně celý příběh a tělo té Nadi se nikdy nenašlo. Nikdy se nenašlo a vlastně tím, že se to stalo v roce 1994, tak už pátrání pokračovat nikdy nebude. Mně prostě přijde a podle mě budete mít asi stejný názor, že jako někoho třeba zabít kdekoliv, aniž byste nechali stopy, chce jako mít hrozně nabito v té hlavě. Mm-hmm. Jakože nemůžete být prostě mantáci, který prostě někde se poperou před hospodou a fláknou někoho půl litrem a tím ho jako zabijou. Teď dávám jako příklad, jo? Mm-hmm. Ale že prostě, když by třeba potkala někoho, kdo jako náhodou jí oblíží, tak ten člověk na to musí být připravený. Musí prostě zlikvidovat místo činu, ono nenechat jako stopy je hrozně těžké. Je to hrozně. A ještě tam byli, že u lesa. No. A tam máš klacíčky, jakože tam se může zachytit cokoliv na cokoliv. A ještě k tomu byl prosinec. Tak jestli byl sníh. No. Že prostě jako nechat někoho zmizet po tom, co mu ublížíte fyzicky, bude jako těžký. Jakože to byste opravdu, třeba tyhle lidi měli opravdu smůlu a ten někdo byl, já říkám ráda jako lumen, že prostě máte v té hlavě opravdu jako nabito a vysoký IQ a umíte a chápete a jste na to nějak připravený, ale podle mě jako 99% z nás by jako nedokázalo tohle jako odklidit někde jako někoho, že když mu oblížíte náhodou, aby jste nenechali žádný stopy, tak to je podle mě strašně, strašně těžký. Strašně těžký. A nebyla to podle mě teda asi žádná samota, když z vlakového nádraží, pardon, do té práce to byl necelý kilometr, tak to není někde samota uprostřed hor. Takže Naďa Jechumtálová. My to budeme psát i v tom popisu té epizody, ale jenom zase, když by byl nějaký update. A já tady vidím to třetí jméno a to je teda nejhorší. To už je, no, a to je nejhorší. Dala jsem ho právě nakonec, abyste si mohli vyslechnout tady ty dva. A tohle je ztracený dítě a hrozně mi to, já vlastně asi nevím co říct a je to, no já se k tomu asi nebudu vyjadřovat, prostě hrozný. Příběh Honzíka Nejedlýho z Podolí z Prahy. Honzíkovi bylo v době zmizení 9 let. My se přesuneme do 17. ledna 1988, protože ten den byl Honzík doma v bytě v Podolí a domluvil se s kamarádem, že se za ním staví a budou si spolu hrát. Měli hrát hry, nějaký počítačové hry. Ta maminka mu to dovolila, protože ten kamarád, prosím vás, bydlel fakt kousíček, ale když říkám kousíček, on bydlel nějakých 100 metrů od baráku, což je, že to dítě fakt přeběhne přes ulici. Takže maminka neměla samozřejmě strach. Honzík měl teda na sobě šedý tepláky, tmavou mikinu a modrou péřovou bundu a bílé boty s klokanem na patě a digitální hodinky na ruce. Když utíkal k tomu svému kamarádovi, tak po cestě potkal místního lékaře, byl to pediatr, a oni se znali. Takže něco prohodili pár slov, že ten doktor se ho zeptal, kam utíkáš, a on jde jako za kamarádem a lékař byl teda poslední, kdo Honzíka viděl. K tomu kamarádovi už nedošel a stejný jako v těch dvou případech předtím, jako by se po něm slehla zem. Ten Honzík se měl vrátit domů v 5 hodin večer, ale když nepřišel, tak rodiče zjistili, že ten jejich syn nedošel ani k tomu kamarádovi. A tak ho začali sami okamžitě hledat. Byla už tma a tak s baterkama, to doslova popisují ti rodiče, že fakt s baterkama prolízali veškerý okolí, kontrolovali jako Vltavu, jestli třeba nespadl do vody, různý škarpy, jestli někam nezapadl, ale nic nenašli. Okamžitě teda zaurgovali policii a ta to bohužel od začátku špatně uchopila, protože ta policie podezřívala ty rodiče, že by v tom mohli mít prsty. A bohužel tak tím promarnili, známe to, už jsme ostříleni vyšetřovatelé, že ty první hodiny jsou prostě nejdůležitější. A oni se tím, že by v tom mohli mít prsty ty rodiče, zabývali celkem 2 dny. 2 dny vyslýchali ty rodiče a mysleli si, že v tom únosu nebo v tom zmizení mají prsty oni. A v podstatě vůbec nebrali v potaz to, že by ho mohl někdo cizí unést. Až teda na tlak té rodiny a hlavně to, že ta rodina opravdu potvrdila, hele, fakt jsme nic neudělali, my prostě hledáme našeho syna, který zmizel, pojďte nám pomoct, tak na ně začali tlačit na tu policii a nakonec až po 2 dnech využili psa, což ale v tu dobu už na to bylo celkem pozdě, protože ty stopy už nebyly čerství. Oficiální pátrání po tom Honzíkovi tak bylo vyhlášeno 20. ledna. Startil se 17. Do něj se teda zapojila stovka policistů, vrtulníky s termovizí a fakt ty vrtulníky prolítávaly nad celou Prahou
A protože tady ten případ otřásl celým městem. Já teda, protože nejsem z Prahy, nebyla jsem tady, byla jsem v tu dobu ještě na Houbách, tak mě tady ten případ úplně minul, ale je to prej fakt jeden z nejzásadnějších takových případů zmizení dítěte, který se stal. A třeba jak se ztratila Anička, tak že fakt to ty lidi zasáhlo a i dobrovolníci se zapojili a pátrali po něm a chtěli toho chlapečka najít. A policie si teda při tom vyšetřování byla vědoma taky toho, že rodina bydlela kousek od bazénu v Podolí. A to v té době bylo místo, kde se putulovali a scházeli pedofilové. A v uvozovkách si tu vybírali převážně malí chlapce a mladí chlapce, který pak prodali do zahraničí. Jako opravdu takový místo na světě existuje? Policie teda prověřila celý seznam deviantů a pedofilů, který měli v databázi, nenašli žádný vodítko. A několik lidí teda samozřejmě volalo, že Honzíka někde viděli, ale vždycky to byl jenom planej poplach. A dokonce se našli takový zmetci, že volali třeba těm rodičům jenom ze srandy, že třeba zavolali, hele, já mám Honzíka, já vám ho přidám za 4 hodiny a pak já si dám srandu. Jako to mně přijde třeba vrchol hyenismu. Nakonec teda rodina zvolila naprosto jinou taktiku a slíbili odměnu 100 000 korun tomu, kdo má nějakou informaci a kdo je dovede k jejich synovi. Odměna se nakonec vyšplhala až na částku 1 milion korun. A tady po té výzvě tak se rodině ozval jeden pražský prostitut, který pracoval v jednom gay podniku v Rakousku. A on té rodině tvrdil, a pozor, neozval se policii, to bylo čistě mezi rodinou a tady tím člověkem. A on se jim teda ozval s tím, že ví, kde je syn, že on sám pracuje teda v klubu, je jich tam celkem 5 těch prostitutů a jsou tam 2 děti. A jeden z nich je jejich Honzík. Jen se mu teda v tom podniku neříká Honzík, říká se mu Daniel. Každopádně prý toho chlapečka přeprodali dál, ale prý ví o osobě, která si toho Honzíka koupila a on by je dokázal k tomu člověku dovést a ta rodina by si ho v podstatě těma prachama mohla jako kdyby odkoupit zpátky. A je teda hrozný, že tohle je prý jako běžný chod, co se týče prodeje jako s lidma, že se to pořád jako přeprodává dál ty lidi, což je prostě hrozný, že se tak vůbec můžeme bavit jako o lidech, aby se zahladily stopy a nikdy se vlastně člověk nedostal k tomu, kde je a u koho je. S rodinou se teda domluvili, že se sejdou na Václavském náměstí, kde si řeknou ten další postup k tomu, aby získali svýho syna zpět, jenomže tatínek asi dostal strach. Tak to oznámil na policii a na Václavák nakonec člověk, který podle všeho věděl, kde ten Honzík je, tak nedorazil. A jsou právě i teorie, že si všiml té policie a dostal strach a že se představili na tom místě, bylo 5 policejních aut a 25 policajtů, kteří vyletěli z toho auta, takže to nebyla jako úplně nápadná akce. A i sám ten tatínek, ten pan Nejedlý, tak řekl, že to pokazila ta policie. Že asi byli nějak domluvení, ale vyletěli tam a byli jako vidět. Od té doby, co měli sraz na tom Václaváku, tak to byla poslední nějaká velká akce nebo nějaký poslední vodítko k tomu synovi. Od té doby se už případ nikdy nikam neposunul, nikdo o tom chlapečkovi už neslyšel a ten jeho tatínek Marcel Nejedlý tak zemřel v roce 2014 na rakovinu a jeho dcera, takže sestra toho Honzíka a ta maminka mají pořád nějakou naději, že jednou přece jenom zjistí, co se tenkrát tomu malému stalo. Každopádně už je to více jak 20 let, takže případ už je promlčený. A ta maminka se po těch 20 letech, ona se nemohla podívat do toho policejního spisu a až po těch 20 letech tam mohla nahlídnout a úplně nebylo prozrazený, co tam přesně našla, ale dávala pro i dnes jeden rozhovor a svěřila se s tím, že byla naprosto v šoku z toho, jak špatně bylo to vyšetřování už od začátku vedený. Že jí to akorát utvrdilo v tom, že prostě chyba byla i na straně toho, jakým způsobem se to vedlo. No a dneska by mu teda bylo 30, 32, no. To mu bylo. A vůbec se neví kde. Mě to trošičku připomíná Ivanku Koškovou. Prostě dítě jde ke kamarádovi, dítě jde k babičce a... No bohužel těch jmen je mnohem víc. Je nám jasný, že vás teď určitě napadne Míša Muzikářová, o kterou nám často píšete, určitě se na ní taky dostane, nebojte se. Když už jsme u těch zmizelých dětí, tak mně došlo, že jsme zapomněli na jeden update, který teda koloval i na českém internetu a to, že... Medii?
že Madeleine McCann teda údajně, ale já prostě říkám údajně, protože dokud opravdu to nebude někde jako potvrzený a nebude na to někde štempel, tak říkejme údajně, měl zabít, mají nějaký důkazy, který to teda jako potvrzují němečtí policisté a to, že to má teda na svědomí a já jsem zapomněla jeho jméno. Fredrik, nemáš tady mobil, veď? Nemám. Ale to jméno se opakuje. Ale víme všichni, že se jedná o člověka, který sedí aktuálně za znásilnění. On přece znásilnil nějaký děti a teď aktuálně se odpikává trest za znásilnění, naopak zase ženy v důchodovém věku, takže tam ten rozptyl byl jako veliký. A bylo mu teda prokázáno, že žil v době, kdy zmizela Medí a v tom okolí, kde zmizela. Takže jako údajně mají dostatek důkazů proti němu, ten člověk z toho vězení už stejně jakoby nevejde. Jediný, co bych teda strašně moc přála těm rodičům, aby třeba se našlo to tělo. Já vím, že je to jako hrozný, ale když už jako není zbytí, tak jako moc pohřbít to dítě si myslím, že je hrozně jako důležitý pro nějaké ukončení celý týhle šílený jako situace. Mm. A to je taky hodně podobný teda. To je ono, to je. Takže a i samozřejmě ve všech těch případech, co jsme říkali, tak kdybyste měli nějaký updaty přímo vy, kdybyste třeba věděli, že se pak během let něco stalo nebo ještě byly nějaký pokusy, tak nám určitě dejte vědět. Hlavně se nám opatrujte, zůstaňte na svobodě a naživu. A tohle byl taky těžší, díl, ale tak příště slibujeme, že si dáme nějakou klasickou vraždičku. Jo, a já tam vyberu ještě nějaký bizárek. No, nějaký masakříček. Tak se nám mějte krásně, budeme rádi za odběr a like a nezapomeňte, že pořád funguje náš klub zločinožrouti.cz. Jo, tak zůstaňte naživu, zůstaňte na svobodě a těšíme se, já mám úplně zblýlé vlasy, já jsem jak mimozemštěná. Ale účest stále drží, vítr účest drží, rozumíš? Tak se mějte krásně a příště ahoj. Pa.